Pěkný den, přátelé, vítám vás u čtvrté epizody naší série zaměřené na vzdělávání a také školství. A se mnou je tu dnes opět Jakub Rakušan. Kubo, ahoj. Ahoj, Lukáši. A my jsme slíbili divákům a posluchačům, že se v dnešní epizodě budeme bavit o tom, jak se efektivně učit. Věřím, že tohle téma je velice zajímavé. Všichni, nejenom my dva, ale také všichni, kdo nás poslouchají, v tento moment s tím mají určitě zkušenost, protože jak se něco naučit, občas i to, co mi do té hlavy v fuzovkách leze blbě, tak byla velká výzva. No a já věřím, že ty nám dneska trošku nastíníš to, jak se efektivně ty věci naučit a co nám k tomu třeba může pomoci. Já se tě na úvod tedy musím zeptat, jaké jsou metody k zapamatování textu, informací, jak ideálně naložit s tím, když se potřebují něco naučit, například na nějakou zkoušku. Mm-hmm. No, mě se ve škole těžko učilo. Těžko se mi učili věci na spaměť. Bylo velice náročné. Takže pro mě osobně platí, že pokud se něco naučit chci a vím, proč se to mám naučit, tak mám z většiny vyhráno. Takže jde o nějakou vnitřní motivaci, proto to chci dělat. V případě, že já tam nevidím důvod, proč se mám něco naučit, anebo to dokonce nechci, tak je to velice náročné. Takže to odůvodnění proč je tam hraje velkou roli, určitě. Co se týká toho způsobu, jak se různé věci naučit, tak samozřejmě je rozdíl mezi tím, když se musím něco naučit naspaměť, nebo něco potřebuji logicky pochopit. Tak když potřebuji něco logicky chápat, tak třeba potřebuji víc klidu pro učení. A naopak zase, když se potřebuji něco nabiflovat z paměti, protože musím, tak je dobré se na to vyspat. Já jsem měl problém třeba s výjmenovanými slovy, s básničkou, tak je tam dobré, ty informace se úplně jinak ukládají, když je to přes noc a několikrát. A takové to, když člověk to nechá na poslední chvíli, třeba před nějakou důležitou zkouškou nebo testem, je to třeba dobré si potom na 5 hodin lehnout do knih, jak se to říká, dost často to tak vlastně v reálu i vypadá, a nebo je třeba lepší cestou právě nějaké postupné učení se třeba v kratších intervalech a po více dnů? Já myslím, že si odpověděl, Lukáši, že to je určitě lepší po více dnů a v kratších intervalech. Někdy ale toho času nezbývá, víme, jací jsme, takže nám nic jiného nezbyde, bohužel. Ale určitě postupná příprava je určitě lepší. Dříve bylo zvykem takové klasické to biflování, to znamená učit se všechno naspaměť, velká kvanta informací a samozřejmě také textu. A jak je to v dnešní době? Přece jenom máme těch zdrojů daleko více, než to bylo dříve, tak... Je to vlastně promítnuté i ve škole, ta práce se zdroji, nebo je to stále ta stejná biflovačka? To záleží, no, já nevím, jestli školství pořád ví o tom, že existuje například ChatGPT, který mi zodpoví každou otázku a všechno mi řekne, takže zase se můžeme bavit o tom, jak školství reaguje na moderní technologie, způsob zpracování dat a tak dál. V dnešní době je mnohem důležitější neznát odpověď, ale znát tu správnou otázku například. To znamená umět se zeptat. Odpověď potom jako dohledáme už kdekoliv. A v podstatě kdykoliv s mobilním telefonem. Takže ty přístupy by měly být určitě odlišné nebo by se měly aktualizovat. V momentě, kdy se člověk chce něco naučit, byl asi zvyklý pracovat s učebnicemi, s knihami, s těmi klasickými zdroji. Přesto v dnešní době máme také různé videa, ať už je to na YouTube, nebo třeba e-learningové kurzy. Mm-hmm. Tak jak se díváš na tento trend, kterým třeba řada rodičů, možná i učitelů jde? Já ho naprosto kvituji. Já myslím, že to je dobrý směr. Já nevidím důvod, proč by například, když mám... lekci o druhé světové válce, proč by mi to měl vykládat pedagog, který to říká po 50. a už to taky nebaví, když se na to můžu v klidu podívat v posteli na skvělý dokument, nebo si můžu poslechnout skvělou přednášku. Za prvé si to poslechnu, kdy chci, kde chci, a mám ji velice kvalitní, protože pokud už se dostane, nebo nemusí být samozřejmě všechny jako velice kvalitní, ale pokud by se udělala jedna knihovna, kde mám ty nejkvalitnější přednášky, tak potom i to je předání té problematiky, té dané látky, je mnohem kvalitnější.
Takže já jsem toho určitě zastáncem. A určitě to ušetří jako mnoho času a potom pedagog se může například věnovat některým věcem individuálně nebo mu zbyde čas na něco jiného. Nebo po případě na diskuzi potom. A ty jsi mluvil o té vnitřní motivaci, takže v momentě, kdy jsi zmínil třeba teďka dějepis a druhou světovou válku, tak předpokládám, že v momentě, kdy mi tatínek nebo dědeček vyprávěli třeba některé věci z historie, tak jsem si jako dítě mohl vlastně k tomuto tématu udělat nějaký blízký vztah a i ten předpoklad toho, že po těchto informacích budu prahnout, je třeba daleko vyšší, než kdybych nikdy neslyšel o ničem jako z historie. A nabízí se vlastně otázka na snadě, jak je to tedy s tou vnitřní motivací a spojená pod otázka je také to, zdali je dobré z pozice učitele tedy identifikovat vlastně ty silné stránky toho jednoho dítěte, protože každý je vlastně dobrý v něčem jiném a každý třeba prahne po jiných informacích. Standardní školství nám tohle neumožňuje z toho důvodu, že ta vnitřní motivace dítěte přichází v jiný čas. Tím pádem, pokud máme nějaké osnovy rámcový vzdělávací systém, tak my musíme se naučit tohle v danou chvíli. Tečka. A mě je úplně jedno, jakou má vnitřní motivaci. To znamená, teďka už ale zaplať pánbůh vzniká spousta škol, kteří tohle reflektují a dávají právě prostor dětem pracovat s vnitřní motivací tím způsobem, že jim nechávají tu variabilitu a flexibilitu, aby se danou problematiku nebo čtení, psaní učili, až jsou na to vyzrálé. Přece jenom ty děti se pořád vyvíjí. Ty děti nejsou vyvinuty stejně všechny v první třídě. Někdo je rychleji, někdo pomaleji. To znamená, ten, kdo je vyvinutý pomaleji, tak to má mnohonásobně náročnější, než ten, co je naopak třeba už uměl číst, nešel do školy a zase tam naopak nudí. Jak tento problém vyřešit? Ve standardním školství nevím. Ten školství je v České republice obrovské, komplexní. 30 dětí ve třídě, jeden pedagog, posunout se dál, chytřejší, pomalejší. Takže tady já upřednostňuji menší školy, které mají méně dětí ve třídě a ten prostor tam potom vznikne a potom se s tím lépe pracuje. Samozřejmě dost často ve třídě dostane žák třeba trojku nebo má čtverku z některého předmětu a zajímá mě, jestli se vlastně z takového dítěte dá udělat jedničkář a dvojkář právě třeba systémem učení nebo takovým tím tlakem na to, aby skutečně tu známku zlepšil. Byť samozřejmě o tématu hodnocení se budeme bavit v některým dílu, přesto bych se rád zeptal na tuto otázku právě teď. Otázkou je, proč potřebuje mít lepší známku? To je ta zásadní otázka. Ne jestli to jde nebo nejde, ale proč? Nesnáší tělocvik, nedělá kotouly a miluje malování. Proč potřebuje umět lepší kotoul, když má tělo v pořádku a funguje? Proč potřebuje umět skvěle malovat, když já neudržím štětece a kdyby se měl nakreslit auto, tak to bude průser. Takhle. Takže otázka je proč? Protože o tom známkování, jak si říkal, se budeme bavit, ale čtverka znamená dostatečně. Umíš všechno v životě dostatečně? Nebo umíš všechno v životě výborně? Výborně určitě ne. No, ale některé věci umíš dostatečně. No. A to stačí někdy. Dobře, já ti v tento moment děkuju za cenné informace a možná i návod k tomu, jak se dobře a efektivně učit, ať už je to ve škole, nebo samozřejmě v rámci kterýkoliv aktivit v životě. A my tedy prozradíme, že to, o čem jsme se tak už trošičku bavili v tomto díle, čili známkování, tak tomu věnujeme celou příští epizodu. Takže určitě zveme diváky, posluchače. Děkuji za rozhovor. Děkuju.